já nerad sebe označuju jako fotografa a už vůbec nemám rád, když mi někdo říká, jako ty seš ten profík a já jsem amatér. Jak vás pohltili sociální sítě? My tomu říkáme saláty. To je takový to, když jedeš, projíždíš ten Instagram a jedeš od dolů. No. Vždycky už zase salátuješ, jo. A to dělá z hlavy salát, z mozku salát. Protože... Jak moc tě posunul hrozně. Za ten rok? Neskutečně. A musíš to říkat, nebo? A musíš to... Ještě zapracujeme na tom výrazu. A to je vlastně uzavřená skupina, kam se můžou přihlásit lidi, co si koupí ten kurz. Hmm. To je vlastně taky moje hero hero. Jinak je to strašně těžký teďkon růst na Instagramu a mně přijde, že fakt dostat každý ten follow je fakt brutálně těžký a každý si rozmyslí, jestli vlastně toho člověka chce sledovat. No. Nehodí se to podle mě do toho mýho kontentu, co já tam mám, protože jedu spíš na takový to, takovou tu autentičnost a tohle jako tak tomu nesedí. Jo, to bylo dneska vidět u té fotky, co zdával. Hledání inspirace na Instagramu je hezky zabalený salát, no. Ne. Dělám stojky. Kateřina mi říká, co tam koukáš a tohle, říkám, ty tady, a proč tam koukáš na ženský, kde ti to nabídlo? Jsem se nějaký lajkoval a 5000 followerů a vejš, respektive spíš třeba klidně 3, tak už je to zajímavý pro ty firmy, protože to jsou jakoby mikroinfluenceři, což jako není nadávka nebo něco takového, ale jsou to přesně takový ty fajn lidi, kteří mají kolem sebe už publikum, jo, který jako reaguje a nejsou tak drahý, že jako ty větší. Tak. Vždycky, ale všude říkám na závěr něco z prostýho. I v tvojich videích, všiml jsi. Já tě tam moc nezvu, takže jako... Proto jsi udělal tu boudu, že jo, na závěr. Brno, piču. Miky vždycky tleská na kuráž, víš. Kde to bylo, to na kuráž? Já se taky tleskám, jestli můžu to tak. Já ne. Teď na kuráž se pije, to se netleská, ne? No to já vím, ale někde to bylo, jednu na kuráž, že si dá frťana. Tak jo, jsme ready. Jsme ready? Hmm. Takže můžeme začít, jo. Všechno svítí červeně, takže... Chceš to uvést? To na rozdíl třeba od letadla je dobře. To je dobrý znamení. Chceš to uvést? No, to zase to mám uvést. Mm-hmm. My v každém podcastu zmiňujeme, že komolíme jména. Jo. Takže vítejte u další epizody podcastu Nuly sobě. Dneska tady máme hosty z dalekého severu, až z Děčína. Vážený hosty Katku a Jakuba, neboli Kubajse. Ahoj. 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 Jako jste měli cestu k nám? Řekni to ty. výživnou. A pokračuj ty. Měli jsme menší trable jakoby na dálnici s plastem na nárazníku, ale jinak super. Jako. Že jste opravili jako správný. Opravili, no. Koupili jsme elektropásky, zadrhali jsme to a dojeli. Tak fajn. A takže to bylo jenom nějaký něco na spodku. Jo. Je to na spodku, no. Vždycky je problém se spodkem. A jakým autem jste přijeli? Challengerem. Challengerem. A jak jezdí po dálnici? Dobrý. Dobře, je to příjemný. Jako z toho lítají plasty. nesmíš jezdit moc rychle, protože pak to foukne do nárazníku a ten odletí, ale ne, jako je to na dálnice, na ty dálky, tak je to jako super, no. Je to prostě taková ta kolíbavá Amerika. Mm-hmm. A když bychom měli furt jenom dálnice, tak v Čechách by to bylo asi oblíbenější auto, si myslím, ale zatáčet to moc neumí ještě. No. No, my jsme moc rádi, že jste dorazili. Pravděpodobně osud vám ještě jako házal nějaký klacky pod nohy, abyste nedorazili. Plasty pod nohy. Ale přesto všechno jste dorazili, takže za to obrovské díky. A my jsme se opravdu na vás těšili, protože Kubaj se sledujeme už dlouhá léta. My jsme mu vlastně i před podcastem říkali, že ho známe pomalu jak svého nejlepšího kamaráda, protože jak člověk ty lidi vidí na sociálních sítích, jak to je, jak kdyby člověk s ním šel na pivo. A vlastně, když jsme vás pozvali, že ty párovky máme rádi, na tu Katku nevidím, tak jsem vlastně napsal tobě, že jo, Kačí, jako první. Já to dělám totiž chytře, já píšu přes ženy, že já jsem se bál, že Kuba by nás odmítnul, že ten je už profláknutý, ale tím, že máte dost podobný vztah, že se tak jako popichujete na těch sociálních sítích, což mě třeba osobně hrozně vypadá baví. Vypadá to tak, ale tak jako zdravě. Nedělej překvapenou. No, do mě nepřijde, že se popichujem. To se ještě vyřídí. To se ještě vyřídí v podcastu. Mně se vždycky líbí, jak Kuba tam komentuje, jakou fotku jsi tam přidala. Mně to totiž dost připomíná můj vztah s Ritou, protože třeba 5 let už jsme tak jako jsme se přejmenovali na Messengeru. Já jsem tam jako mega mozok u ní a ona u mě je jako cigánská pipina. Takže mě to dost jako připomíná, že se taky tak jako pichlujem a o to větší vlastně jako radost máme, že tu jste oba dva, protože Kuba je v některých videích prozradil. Je v klidu pokládat tu sklenku, jak je naučený. No, on je zkušený, je vidět, že má něco za sebou. Že máte nějaký jako společný budoucí plány, co se týče třeba jako podnikání a nějaké jako cesty. No. Vy třeba jako zprávu nějakých sociálních sítí a tak dále. To teď zkoušíme,
respektive už jsme jako rozjeli tak trošičku nějaký jako jedle projekt a řešíme vlastně co dál a jak to nabízet. Zatím máme jenom takový pilotní, který jsme ani nikde moc nezveřejňovali a rovnou vlastně jsme využili nějakých kontaktů a vlastně navazující spolupráce, to asi můžu říct s Děčínem, kde vlastně oba dva bydlíme a trošku jsme se toho chopili, tam toho jejich Instagramu a zjistili jsme, že nás to jako baví, no, takže jsme si říkali, že by to možná nemuselo být špatný, ty zkušenosti, které máme, zkusit jako zužitkovat i takhle, protože přece jenom v dnešní době je fajn mít ty příjmy nějakým způsobem rozdělený a nebejt závislé jenom na nějakém focení a tak. A snažíme se to nějak kloubit dohromady. No. Kateřina má zatím víc času, takže já ji ukoluju a ta poslouchá. Víc času i napsal, že? To jsem koukal, že máte mazlíka. Tam je fajn, že vlastně tu společnou cestu tam vidíte, protože spousta párů se třeba o to snaží a dost často potom mají problém rozlišit takový to soukromí a potom tu práci. Že jsou vlastně non-stop práci. My jsme to hodně řešili s Eliškou a s Honzou, kdy oni vlastně non-stop pracují spolu. Že? A jenom maximálně zaklapnou počítače a jediný místo v jejich bytě, kde nepracujou, je ta ložnice. Jo. Tak jak to máte vy? Pracujete v ložnici? Pracujete v ložnici? No, co tady k tomu říct? Já si myslím, že my to máme tak nějak... My jsme spolu chviličku, že jo? Ani ne rok. Takže my asi takový problém, jako že bychom spolupracovali, neřešíme. Je tam ještě velká zamilovanost. Jak se říká do jednoho roku. Jsi řekla spolupracoval, jakože spolu nespolupracujeme, anebo že spolu nepracujeme? My spolupracujeme. Ale nevadí nám to zatím, že jo? Takže to zatím neřešíme. Nebo já to teda aspoň zatím neřeším, že bychom si tahali práci domů. Do ložnice. Je to tak, ale hlavně my asi zatím spíš nemáme tolik práce společný a není toho za stolik, aby nás to nějak štvalo. Myslím si, že by se mohlo stát, že by toho mohlo být víc a pak to bude muset trošku víc rozdělit. Jeden z důvodů, nebo proč je vlastně, co proti tady tomu dělám, je i to, že jsem si udělal takovou svoji kancelář mimo domov, protože vlastně, než se ke mně nástěhovala Kateřina, tak jsem dělal většinu z domova. A to už se jako nedalo, to asi víte i vy, to, kluci. To teď bys jako ne kvůli tobě, ale mě samotnému jakoby vadilo, prostě máš gauč a 3 metry od toho máš jako nějaký office, a nechce se ti prostě k tomu sednout a potřeboval jsem nějakou motivaci, abych víc pracoval a tohle mi docela jako vyhovuje a myslím si, že až si třeba budeme líst na nervy kvůli tomu, že budeme mít moc společných projektů, tak já se zavřu do boudy a Kateřina může zůstat doma a můžeme si mailovat jako. A pak přijedu domů a řeknu, ahoj miláčku, jak ses měla v práci. Ale tak jako, ale jasně no, říkáš to dobře, může se to jako stát a musíme si na to dát pozor, no asi. Že to je nejčastější jako problém v tom páru, že se potom jako úplně tak jako přesytějí mezi sebou a je dobrý si to asi od začátku jako nastavit. Že já jsem měl tendenci Ritu trošičku zapojovat do té naší práce a vlastně jsem zjistil, že až na mě až moc držkatá, že ona potřebuje až moc velkou autoritu na to, aby vlastně dělala to, co má. Takže jsme se rozloučili a jenom spolu pracujeme v té ložnici. Takže ne takhle jako ještě v práci. Jak daleko máš tu dílnu od bytu? Asi nějakých 7 kilometrů. 7 kilometrů, takže to nemáš prostě jako chůzí. Jako kousíček. Jako na chůzi to není, na kolo to je taky nepříjemný, na skateu by to nešlo, takže jako jediná možnost je furt tak nějak jako auto nebo motorka. Si těším v létě, že třeba jako tam fakt budu jezdit na motorce a tak nějak si to jako užiju, udělám si třeba nějaký další kolečko nebo tak něco. Ale je to právě tak jako akorát, že vlastně není to na tu chůzi, takže to fakt jako cítíš, že někam jedeš. Jakože do té práce, jasný. A co nejčastěji v té boudě děláš? Děláš tam úplně všechno? Teď nic. Na to nebyl čas. Já jsem si ji udělal a měl jsem z toho radost, tak jsem samozřejmě začal točit nějaký ty videa, to si říkal, že jsi asi na něco koukal. A chtěl bych jako se tam tomu věnovat víc, ale teď prostě zase začíná nějak sezóna, jak svatební, tak celkově se to všechno nějak rozjíždí, že na to není úplně čas tam vytvářet to, co bych potřeboval. Ale zrovna dneska, než jsme jeli sem, tak prostě jsem si tam vzal počítač a jak si tam sedneš, tak prostě si sedneš těm mailům a uděláš je. No. Když jsem měl doma naklidně ten počítač, tak jsem furt čuměl něco jiného a tohle jsem dělal na poslední chvíli, nebo to úplně vončo. Takže jako částečně mi to vlastně vyhovuje, jako je ten pracovní režim, i když jsem z té práce utíkal,
tak ale nějaký režim asi potřebuju. No. Mm. A co typovali vůbec lidi, když to stavěli, že si dával nějaké jako ankety? Ono to vypadalo fakt jak budka na gyros. Jako. Jo, gyros byl hodně, kavárna byla, sauna, to jako hodně říkali, pak jako takový vlastně i trošku nesmysl, jako třeba lakomná, do toho by se nevyšlo auto, což bylo vidět od začátku, ale asi jako kavárna, nějaký bar a takovýhle věci, no. Tak jako tady ten... je třeba ruční myčka, je u toho, ne, tady přes ulici. Je ruční myčka a u toho udělali normálně jako hambáče, párky v rohlíku a mají tam ceduly, umyj se a nažer se, nebo něco takového. Nebo a to mají nějaký ty Arménci, oni se tady rostou. Rozmohli se po celý Praze, protože to je matoka dělali, jak ve Filadelfii máš ty cheese steaky, hrozně jako infarktový jídlo. Tak oni to začali dělat tady a jsou to právě nějaký jako buď Uzbeci nebo Arménci. A právě tady mají jakoby druhou pobočku zase na jiný, jako jídlo jinýho národa. Tak nevím, jestli to co bude... Co způsobuje jako... zase jinou nemoc, jo? No to nevím, co to způsobuje za nemoci, ale myslím si, že když... Trošku to na mě působí, že si tam nejen, že umíš auto, ale i pročištíš střeva, když si to jako že si můžeš zadek pošplechnout potom. No, máš takový dva v jednom, no. Potom. Kompletka. Růžovou pinou. Jak moc kecáš Kubovi do práce? Vůbec. Je to pravda? Je to pravda? Asi nebo? Jo, teď se snažím si nějak vzpomenout, kdy mi do toho kecala, ale asi spíš já jí, si myslím. Hmm. Ale to je i v rámci třeba toho projektu, co máme už pro ten Děčín a podobně, tak přeci jenom zatím oslovuju já ty klienty, jak kdyby svým jménem říkám na rovinu, že mi s ním bude pomáhat Kateřina, protože jakoby ta vytváří vlastně ten obsah a já ho jako hlídám. A taky vlastně kecám třeba do nějaký finální podoby těch fotek a tak. Takže když je něco třeba moc žlutý, tak dostane doma sekec. A dáváš na její názor, když potom třeba něco edituješ a řekne ti, že hele, to se mi moc nezdá. Já si myslím, že jsem většinou já, ta, která uzná, jako jo, tak je to moc žlutý. No. Jo, jako že ti Kuba poradí. Že ještě tak sbíráš, jako líbí. Že sbíráš to oko ještě na to, jo? Ne, tak každý máme to oko jiný, že jo? Takže někomu se líbí fotky víc zelený, někomu víc oranžový, žlutý, no. Tak... Ale vlastně je pravda, jako na tím přemýšlím, že si začala jet víc do žlutá, takže jsem vlastně rád, že si odešla od té svojí plísňový zelený. Já mám taky jako žlutý období teda. No, tak sluníčko, že jo. Jo, to asi s létem. No, je pravda, že to bylo nějaké přes podzim, no, ta zelená to je. Chtělo už trošičku. Tak to jsme se docela trefili do toho setupu. Tamhle je trošičku zelená, tady do oranžová. My jsme na to udělali takový outdoorový, ať to hladí. My jsme viděli, že vlastně ty používáš hodně jako tu zelenou v boudě. No, ona to původně není zelená, ale pak nějaká lutka z toho udělá zelenou, ale jo, většinou to je modrý, no. Nebo takový jako... Tak to... A nebo jsem narvostat. Ty týle nory. No, vlastně týle nory. Dobrý. To je úplně změna. Hele, jednu z otázek jsme dostali, když jsme dávali vlastně ty storyčka. Jak hodnotíte fotografickou branži tady v Čechách? Myslíte, že je to kvalitní, nebo ještě nesaháme zahraničí ani pokolena? Já bych to vůbec asi nějak jako nerozděloval na zahraničí a na nás. Já si myslím, že jako tady, určitě máme kvalitní fotografy, které jako jsou i mimo Českou republiku a působí někde prostě úplně v zahraničí. Že jo? A většinou ani o těchto fotografech moc nevíme, protože ty nemají čas na sociální sítě a takový ty rádoby fotografové, jako třeba já, máme víc času na ty socky a tváříme se jako fotografové a přitom jako zdaleka neumíme to, co tyhle ty profíci. A mně i přijde jako nefér, nebo jako nechci to sám za sebe hodnotit, protože já i nerad sebe označuji jako fotografa a už vůbec nemám rád, když mi někdo říká, jako ty seš ten profík a já jsem amatér, když to také někdo rozděluje a já spíš radši si říkám, že jsem jako tvůrce obsahu nebo digitálního obsahu, ale jako úplně fotograf čistý se nepovažuji, takže ani se mi to nechce úplně hodnotit. Jak to tady u nás je a vlastně i teďko za minulý týden jsem byl, na předávání nějakých cen toho Sony Awards světový. A tam vyhrálo to AIčko, ne? No, ono nevyhrálo. Ono vyhrálo ve své kategorii, která byla jako kategorie Open, což bylo proto, že se mohl přihlásit jako kdokoliv a tam byly další podkategorie a tohle byla podkategorie Creative, takže jako ono už v té kategorii samotný, tam byl, to byl jeden Photoshop vedle druhýho, to prostě jsou takový ty různý prostě montáže, takže jako tam fakt jako těžko poznáš, co je AI a co je
jako udělaný ve Photoshopu normálně rukama. A, ale akorát, že lidi z toho dělají senzaci, takže píšou vyhrálo prostě tady jako tohle, ale ono to je takové jako vyhrálo, ale vlastně ne nic důležitýho. Ale jo, no, tam prostě byly ty fotky úplně jiný. A jako já jsem na to koukal na spoustu prostě fotek a říkal, hele, mi to nic neříká prostě. Jakože já bych to třeba také nevyfotil, protože mi tam chybí takový nějaký ten wow efekt, který víc funguje na těch fotkách, na ten Instagram a to, co fotíme my. A tam to bylo víc vidět, že to je o nějaký jako fotografický škole a že to jsou takový ty příběhy a ty emoce a tohle. A třeba wildlife fotografii jako v profesionální kategorii vyhrál týpek, který fotí pro National Geographic a měl tam vlastně jako zvířata, které se postupně dostávají zpátky do měst. Takže nějaký mívalové, medvědi, jako v Americe hodně už to je takový problém a kojotové, kojoti. A měl je nafocený jakoby fotopastí ty, a vyhrál tím. Takže to mi taky přišlo třeba jako jaký zvláštní. To je zajímavé. Ale jako fakt asi záleží, jak, jako v jaký seš bublině a jak to bereš prostě. No, a jak to porovnáváš. Jako, ta fotografie je tak široký téma, že prostě jako těžko říct, jestli je na dobrý úrovni nebo ne. Protože jsem vždycky říkal, že neexistuje špatná fotka do chvíli, dokud si ji můžeš obhájit. Takže dokud si jako obhájíš tu svoji fotku, tak je asi dobrá. To je pravda. My jsme teďka nedávno byli na Sony konferenci a tam byl přednášející právě na tu divočinu, na ten wildlife. A o videu to teda. O videu. A normálně jsem se dozvěděl, že některé záběry jsou prostě fejkový. Že jsou tam třeba, že po lese běhají ochočený medvědi a tak dále, protože říká, hele, některé zvířata jsou tak plachý, že se k ním tak blízko nedostanete, abyste udělali takový detail třeba jako toho jejich obličeje. A normálně to takovým způsobem jako ty produkce dělají, no. Jeden záběr tam byl dokonce na blue screenu. Ano, ano, co jsem vůbec nepoznal, kdyby mi neřekl, jako. Normálně nějaká lasička, sněžná. Hranostaj si myslím. Hranost. To bylo tak zvláštní, že se mi to pálilo do paměti. Hranostaj byl prostě takový kopečku a zatím landscape, že jo. Prostě v bluru, víš. Zimní krajina a pak, že prostě ten landscape je komplet blue screen, že. A že tohle to bylo natočený, že normálně mu udělali haldu sněhu, té lasičce, budu tomu říkat lasička. A že to byla snad jediná lasička v nějaké odchytové stanici, tak trošku ochočená, že tohle to zvíře normálně v divočině prý nelze vyfotit ani natočit. Hrozně rychlý. Hrozně rychlý. Pryč. A normálně to takhle jako ochceli tím blue screenem. No. A nebo kachny padaly do vody a ty podvodní živý, záběry, jakoby. No, malý kachňátka, že nějaký hnízdo je prostě na stromě a oni padají do té vody. A záběry, jak plavou, normálně záběry spod vody, tak tady to natočil. Tohle si úplně, no to dělá, já jsem takhle viděl taky spoustu jako dokumentů, jak to fakt jsem jako fejkují. Jsem fascinovaný, že to takhle jako šmelej. No. Takže se potom nedivím, že to AIčko potom a obecně jako tyhle ty záběry, že člověk jako neví, co z toho je jako real a není, no. A oni lidi už dělají jako hodně kombinace, že třeba udělají nějakou svoji fotku, tu prdnou do AIčka, aby jim udělalo něco, nějakou texturu nebo třeba pozadí, pak to hodí zpátky do Photoshopu, pak to prdnou zase do AIčka, že se tím jako dodělávají věci, co jestli jako zjednodušuješ tu práci, jestli nepotřeba schánět tady prostě industriální stěnu, jako máme tady, ale prdneš si ji tam, že ti vytvoří AIčko a vytvoří ti jich 20 za prostě půl minuty, no. Ale Katko, a ty jak hodnotíš tu scénu fotografu? Já asi úplně stejně jako Jakub, já nedokážu jako se nazvat jako fotograf a ještě hodnotit ostatní fotografy. Já si myslím, že tady je spousta šikovných tvůrců, ale nemám podle mě na to, abych někoho hodnotila. Takže se taky považuješ za spíš tvůrce než fotografa. Třeba u Kuby mi to docela jako překvapilo, že se bere spíš jenom jako tvůrce. Ty jsi takový až jako nudně skromný v tom. Ještě jsme opatrný. Potřebujeme kontroverzní téma. To jste si naběhli, to nám nic neřekneme asi. Mně se líbilo, taky jsem totiž nakoukával ty povídací videa tvoje nový. A jak jsi tam zmiňoval, že každý jsme měli takovou Peter McKinnonovskou fázi tady, tak s tím jsem hodně souznil. No. To je vlastně člověk, co mě k tomu jako dostal komplet. Takže a přesně jsem si na to vzpomněl, že vlastně když k nám se teď docela známe s Kačkou Janišovou, co fotí krásný jako portréty ženských. A myslím si, že tam je hodně vidět ten rozdíl, jako když někdo fotí fakt jako art. A teď my, co tady fotíme jako komerci nebo přesně Instagramují wow fotky, kde potřeš, aby to toho člověka spíš jako zaujalo. Šokovalo a schodilo ze židle. No. A zase já mám rád
tím, jak všechno dělám digitálně, tak mám rád analogový věc, takže mám rád knížky o fotkách a různý takovýhle starý jako plakáty a tak. A v mnoha těch knížkách o fotkách, tak jsou přesně ty vybrané ty díla, co za sebou mají takovouhle stránku toho příběhu, až vlastně potom, co si to jako přečteš, tak ti jde, tak proto. Jako tak to pak tady teprve dává smysl. Tak, ale přesně, kdybys takhle jezdil na tom Instagramu, tak to takhle přejedeš, tu fotku. Hele, a to je úplně přesně to, co jsem říkal teďkom v té Anglii, jak jsme byli na tom vyhlášení, tak všechny ty fotky, když jsem je viděl, tak jsem říkal, to bych ani k sobě nedal jakoby na zeď. A to nemyslím jakoby špatně. ale přesně on pak tomu přišel ten výherce a začal nám tam jako vyprávět ten příběh, jak to vzniklo, co zatím je a že tamhle někde nosí vodu, protože tam byly samozřejmě nějaký ty emoční nebo emotivní fotky s nějakým právě takovýmhle příběhem, že to je z oblastí, kde není voda a ženský musí chodit s těma kanistrama na hlavě a podobně. Tak pak jako to v tom vidíš, ale přesně musíš si přečíst to úplně dva odstavce prostě toho, abys to jako pochopil. A to jako na rovinu u nás, co tvoříme takhle pro ten Instagram a pro tyhle prostě sociální sítě, to nemůže takhle fungovat, že? To přesně ta fotka se tak jako strašně změnila a celkově vlastně styl toho focení, že to je úplně něco jiného. A já třeba, když mě furt jako baví fotit krajinky a když jdu na focení krajinek s nějakým jako jo krajinkářem, tak jako se fakt jako ze srandy jako špičkujem, jak kdo fotí, protože já to dělám úplně vlastně obráceně, než by se to mělo dělat. A teď oni prostě tam skládají různý sendviče, HDRka, všechno možný. Vždycky dvoje, co děláš prostě, máš nastav ty buty, když já tady mám, já nevím, 1,4 slonu a mám tady už 250 minut čas a on tam furt jede takový ty cvakačky, kam to ne, jako a je to prostě těžký, no, ale to je přesně o tom, jako co z toho ten člověk asi jako chce mít. To je stejně tak, jako jak jsi říkal o těch zvířatech tady. Mi to nenapadlo jako to fotit takhle ty zvířata. Já mám radost, když vyfotím jelena, i když na hovno, ale mám ho tam, ale vím, že to je ale jako v reálné přírodě. Vím, že mi pak ucítil, uslyšel a zdrhnul, ale mám z toho radost, že jsem se dostal aspoň třeba na nějaké 40 metrů a to ono. A jenom tak aspoň takhle okrajově, ale jako fotit to někde prostě zoologický a pak to vydávat za hrozně wildlife, tak to mi přijde jako už ujetý. No. Dokázal bys si představit, že ležíš prostě týden na jednom místě a čekáš na toho jelena? Ne. Kdybyste viděli mě, jak jsem se oblíkal, abych se k ním dostal loni aspoň na nějakých 20 metrů, tak jsem za co nejvíc zelený věci, které jsem doma měl, ale myslel jsem si, že vyhraju. A plížil jsi se? No, koukal jsem, kudy poukávý, ale jako pomáhalo to. Jako, takže jsi stucal prsty. Jo, jako břichem jsem prostě na trávě, jsem přišel vždycky špinavej, ale jako ne to. No. Ale jako trpělivost na to nemám, že bych tam přešel třeba o 2 hodiny dřív a i když vím, kam chodí ty jeleni, že bych tam na ně čekal, tak to jako to všechen respekt. To možná na té konferenci byl Karkis, ne? Nebyl. To je takový jako Watsony wildlife fotografer. Ne, to nebyl fotograf, tak. To je člověk, co točí vyloženě jako dokumenty. Jezdí po světě a natáčí. Ale je to normálně Čech, jako starší pán už. No. Takže ona ta konference byla založena pro videodvůrce, takže tam se fotky vůbec neřešily. No. Jo. Oni nám zase nechtěli prodat nějaké objektivy a těla. FX3 a podobně. No. Ne, ale to není ani naše. Tu máme půjčenou, kde se nám rozbila naše S3. Ale naštěstí jsme měli záruku, takže nám to dřevo opravilo 22 litrů. Že? A co jste s tím dělali? No nic právě, prostě přestala fungovat Wi-Fi. Komplet. To je blbý na kameře, když nefunguje Wi-Fi. No. No jako ono tomu samozřejmě moc nepotřebuješ, ale... to jako tak řekl. Ale když máš prostě stroj, který stojí, já nevím, teďka nový 125 nebo něco, a nefunguje ti tam posílání fotek nebo ovládání na dálku, tak jako zamrzí to, že jo? Takže jsme to nechávali opravit. A on je takový pintlik, on potřebuje mít všechno jako v pořádku. Rozumím. No to potřebuje, musím. No jasně. Ale my, když jsme zmínili to AIčko, používáte ho? Využíváte ke své práci? Já jsem se to tak, nebo začněte. Ne, já jsem se to jenom zkoušela. Zatím jsem... A co konkrétně? No prostě obrázky. Obrázky. Midjourney. Tak jenom jsme byli zvědaví, co nám z toho vyleze. No, to bylo prostě celý, jakože bych si dávala obsah na Instagram z toho, to asi úplně ne. To, jako nehodí se to podle mě do toho mýho kontentu, co já tam mám, protože jedu spíš na takový to, takovou tu autentičnost a tohle jako... Tak tomu nesedí, to bylo dneska vidět u té fotky, co zdával. To bylo hodně autentická. No. Máš to vždycky radost, když se něco objeví. Já už jsem jako říkal, že já tam musí jako posílat ke skválení. Já tam vypadám hůř než ty, ale... No, jak to úplně, ještě není v platnosti to pravidlo asi. Musíš si s Katkou sepsat nějakou smlouvu, víš, předávat si protokoly. Jo, nějaký MDAčko. GDPR minimálně. No.
Ale jinak jako, no já jsem, my jsme vlastně zkoušeli Midjourney, že jsme, my jsme si vymysleli takový další jeden projekt a chtěli jsme si nechat vytvořit jako logo a měli jsme nějakou představu, já jsem nakoukal videa na YouTube, že skrz to se jako něco dá, tak to úplně nevyšlo, ale hráli jsme si s tím chvilku, teď mi vlastně napadá, že by se mohl zrušit to členství, protože to stojí zbytečně moc peněz. A já jsem teď teda minulý týden taky shodou okolností poprvé zkusil ten chat GPT a to jsem teda byl překvapený, to hustý, co to jako všechno zvládá. Ani to jako vlastně takhle nechci veřejně říkat, protože když to bude používat víc lidí, tak je to fakt v prdeli jako na některé věci. No, my jsme udělali soutěž. Můžu mluvit prostě. Jo, určitě. Minulý tady konopa řekl prdel, jsem řekl, že může říct kozy, tak řekl prdel kozy. Jo, že určitě se dá, nebude se to pípat. Hlavně konopa, začali jsme natáčet, a on v první větě řekl, že si myslí, že se žhulí trávu. Jsme ho neznali, že vůbec ještě to je za týpka. My jsme třeba teďka na Hero Hero vyhlásili vlastně soutěž. Ona končila včera. A my jsme se dneska dívali na jedno video od jednoho účastníka. A my jsme dali vlastně podmínku, ať k tomu napíšou nějaký článek, co tím mysleli. Přesně jako vysvětlení té fotografie nebo toho videa, jak o tom přemýšleli. Normálně podezříváme, že k tomu videu ten článek byl napsaný AIčkem. Nebudu říkat, kdo to je. My si tě potom podáme. No, je to možný, no. Ono, konkrétně na ty loga to Midjourney je úplně jako pitomný. Ono to nezvládá písmenka totiž. No, vůbec, no, jakože, jakože vůbec. Takže právě to lidi kombinují dost s Photoshopem. Ale já jsem teď v tom kvůli nějakým projektům dělal dost. A je to jako masakr, protože v momentě, kdy začnete kombinovat ty AIčka do sebe, což znamená, že si od ChatGPT necháte napsat vlastně ten prompt, jo, že vysvětlíte mu, že chcete prostě takovou fotku, aby měl tohle. A teď vám to sepíše ten prompt, aby to Midjourney vlastně pochopilo to, co po něm chcete, protože pro mě jako přijít na to, abych tam udělal formát 16:9, to nebylo tak jednoduchý, jo. Nevím, jestli víš, jak se to tam, protože normálně ti to tam hází jenom čtverce a já jsem chtěl, aby to dávalo normálně šířku 16:9 nebo výšku a to tam je specifický prostě zadání pro to, no ale v momentě, kdy ChatGPT napíše tenhle prompt do Midjourney, teď ti to vyhodí to, co chceš, teď tomu ChatGPT napíšeš, hele, hodilo mi to tam nějaký tenhle potřebu, to pro, jasně, boom, a teď ti to, a teď hrozně ti to jako zrychlí celý to workflow, no, je to, já jsem teďka dělal jednu prezentaci sice jako 10 hodin, ale kompletně udělaná, byly to 3 storyboardy na videa a celý je to v AIčku udělaný, kromě nějakých gifů, co byly jako online, a jako hrozně dobrý ohlas, no, jako kdyby mi to někdo měl kreslit, nebo já, co s Photoshopem umím ty vole ořez a udělat PNGčko, tak masakr, no. Jo, tady na ty jako obsahový nebo na to vytvoření nějakých takovýchhle pěkných backgroundů nebo čehokoliv, si myslím, že to fakt může být super, no. A jako, já bych to nějak jako nekritizoval, tak furt musíš mít nějakou, jako nějaký nápad v hlavě, který přesně musíš potom zjistit, jak ho tam zadat. A zase jako, jestli si to ty lidi vůbec někdy zkoušeli tam něco nechat vygenerovat. Já jsem tam zkoušel nějaký automotiv fotky, že mi to zajímalo, co z toho vyleze. Jako, fakt na to musíš strávit hodně času, aby to bylo použitelné třeba někam a stejně furt to jako vypadá zvláštně a furt se to jako vyvíjí a máš na to různý další jako typy, že jo, a přesně tyhle ty, jako, že tam máš zadat cyberpunk a jiný hovadiny a podle toho to jako jede. Jako není to úplně jako bez práce. Ulehčí to práci, ale možná jako to přidělá práci, kterou by si normálně bez toho neměl, takže. Jo, to je taky pravda. To je pravda. Občas jako také smrděli i počítače ze začátku, že si vlastně řešil práci, kterou bez počítačů by si neřešil a tak se to furt jako vyvíjí. Ano, takže spousta kreativců, co se jako kolem nás pohybuje v té komerci, jak z toho má hrozný strach, že vlastně AIčko nahradí, jo, a je to dost kontroverzní téma, třeba u nás na Discordu tam se to jako řeší velmi často, ale já třeba osobně v tom vidím nějaký, jako, když si v tom člověk najde ty výhody a způsoby, jak tu práci nějakým způsobem jako posunout, že teď jsem třeba trošku upravoval náš web a pomáhlo mi prostě AIčko, co se týče textově. Jo, a Miky už to potom dokontroloval, nevím, jestli si se na to jim sednu. A jenom jedna chyba tam. Jedna chyba, no, tak nějak bych jich tam měl víc. Jako. A jako v češtině nebo v angličtině? Normálně v češtině, já jsem normálně si napsal i odstavec vlastními slovy. Normálně jsem AIčku řekl tak a teďka mi ten text pouprav a trošku odlaď a jako zimní. A normálně mi to nechalo ten základ a jenom mi třeba poupravilo slovosled, protože já s tím mám jako problém, což je jako velmi zajímavý. A v dnešní době psát jako slohovky a nějaký jako diplomový práce, tak to musí být daleko jednodušší, že jo, to je s tím. No ono, jsme trošku zabřehli do toho. Trošičku, jako, jsem v tom jako hodně tak trošičku. A ono to ChatGPT má jednu nevýhodu a to, že to je vlastně jenom Google na steroidech, jo. Že vlastně to prohledá všechno, co může hrozně rychle a vyplivne ti něco. Blbý je, že to lže, no, že je schopný ti to prostě dát informaci, které nejsou pravda.
to je teďka velký problém na školách, že? Jak to samozřejmě studenti, protože všichni víme, jak studentské léta fungují. Čím víc tomu živu chce, tím lepší. Že? A jak to tam prostě přepisují z toho ChatGPT, tak jsou tam zdroje, které neexistují. Prostě si to ChatGPT vymyslel. Že? Ale teďka vlastně říká se, že jako další krok je něco jako super AI nebo auto AI, která všechny ty umělé inteligence zkombinuje dohromady a vlastně tě dokáže vyplivnout co nejpřesnější ty výsledky toho, že to vlastně navzájem se čekuje, hodí to i s obrázkama na všechno možné. Že najednou prostě bude pouze Kuba Katka Sále na pláži a nikdo to nepozná, že to je prostě sájčka. To mi bude v tepláku pracovat v ložnici. Jako asi to ne, protože ty obrázky jsou přece jenom jako složitější, ale jako na ty texty to je fajn. A jak ono to vlastně, ten ChatGPT není úplně ani jako aktuální k dnešnímu datu, ne? Tam je nahraná nějaká databáze z internetu v podstatě, ale není úplně vlastně, kdyby si se zeptal, co se stalo dneska, taky to vlastně úplně neřekne. Teď jsme se o tom někde bavili právě a trošku jsme na to narazili, že tam nejsou úplně aktuálnější vlastně, nebo nemusí. Ale... Já si nejsem jistý, ono to asi bude se dost odlišovat podle toho, k čemu máš vlastně přístup. Že máš nějakou jako public verzi, že jo? Pak máš nějakou uzavřenou verzi. Takže nevím, jestli třeba ta, co je jako free, tak je právě jako ta v uvozovkách opožděná a když máš zaplacenou tu jako rigoš, tak to máš live, kdo ví. No. Tak on ještě jedna věc je, že to, co se dostane jako takhle na veřejnost, tak to stejně už musí frčet někde dávno v Americe, v nějakém NASA nebo něco, že jo? Bůh ví, co mají oni už teď konek, to musí úplně uvolat. To právě, no. To... Je docela jako strašidelný to je to. Že no, člověk neví, kde to jako je. No. Hlavně se čeká, s tím přijde jako Google a Apple, že? Protože ty mlčej. Jo. Siri je úplně jako, nevím, žák speciální školy oproti ChatGPT, že? Když se zeptáš Siri na něco. Je to tak. No. Já bych trošku odskočil od toho AIčka. Ale to ono je... to jako i s naším oborem jako dost souvisí, protože lidi hodně o tom diskutují. Ale letmo jsem jako zmínil třeba Hero. Je teďka období, kdy tyhle ty platformy docela jako frčej, hlavně pro tvůrce, že tam dělají nějaký speciální obsah. My třeba víme, že prostě ty děláte, ty máš vlastně video tutoriály na e-shopu, neplánujete společně nějakou takovouhle platformu, nepřemýšleli jste? No, já tam nemám co nabídnout zatím, takže já určitě ne. Tak nám můžeš prozradit, jestli jste to řešili nebo ne? Jakub něco řešil, no. Já jsem fakt jako Hero vůbec neřešila. Vůbec. Mám tam účet, nedávno jsem se přihlásila asi 14 dní zpátky. Jsi se chtěla přidat na Studio Zero, nevím. Jasně. Stáhnu všechny presety. Kvůli tomu. Ale zatím nemám já vůbec plán nic tam postovat, dávat. Ani nevím přesně vlastně, jak to funguje. Takže já jsem mimo úplně Hero. Okay. My jsme kluci ze severu, my jsme z Prahy a my tam máme jako ještě takový jako opožděnější. To já jsem chtěla říct, jo. My tam chodíme do lesa, tyhle sekáme dříví a prostě... A my ajčko a platko. Jo, my ajčko, ale k nám do Děčína to přijde ještě za 20 let. Jako. No. My přijde s drátovaným autem. No ale prozradil jsi, že jste se nějak jako bavili. Jo, já jsem už, tyjo, a to bylo v roce... konec 2018 nebo něco takového, tak jsem na Patreona. Když začínal, tak vlastně tehdy jsem to docela ještě řešil s Honzou Zemánkem, ten jako by ho rozjížděl a ta myšlenka vlastně se mi líbila, protože vlastně Hero není nic jiného než Patreon, vlastně jenom asi v český verzi, nevím, jak to vlastně zní. Nebo OnlyFans. Nebo OnlyFans, no. A já jsem ho měl, toho Patreona, a zhruba asi tak rok, si myslím. Měl jsem tam, teď nechci kecat, kolem třeba 100 lidí nebo něco takového. Nebylo to špatný, já jsem měl nějaký i plán, co jsem tam chtěl dát, akorát, že jsem si vystřílel vlastně ten obsah, který jsem tam chtěl jako sdílet, tak jsem si dal nějaký měsíční jako ty týry, co se tam jako, co za to ty lidi dostávali, já jsem to vždycky jako splnil, ale pak už mi to nějak opakovalo, dávalo mi to úplně smysl a nechtěl jsem to jet tím stylem, jako, a teď to nemyslím špatně, jako to jedou ostatní fotografie, když tam třeba dávají jako nahatý fotky holek a tak. Což já stejně nikdy nedělal, a já jsem spíš chtěl na různý ty typy na cestování, na Instagram a tak dále, ale bylo mi blbý, že když už jsem tam potom neměl třeba 2 měsíce co přidávat a ty lidi ti to furt platí, tak to bylo takový jako nedotažený. Takže já jsem v tomto tom jako, nechci říkat vyhořel, ale vlastně jsem to pauznul, protože mi to jako nedávalo smysl, ale beru to jako docela dobrý ponaučení, že teďko taky jsem znovu přemýšlel nad tím Hero, že bych si nějakým způsobem založil, ale vymýšlím ten obsah, aby to dávalo smysl. No. Takže snažím se najít nějaký plán obsahový. A podle toho jako uvidím, protože nechci jet stejným stylem, jako to dělají ostatní. A jako takový ty typy,
že uvidí video o dva dny dřív, nebo tak jako mě to mi přijde takový blbý. Ale chápu, že to je prostě ten dnešní doby a tak trochu furt čekám, že něco přijde od Instagramu, respektive, že se k nám dostane vlastně ta placená paywall brána pro ty Instagramové posty, protože mě se prostě nechce tahat ty lidi pryč s tými, nebo ne s tými, ale nebo vlastně s tými bubliny na tom Instagramu. Což ty tam tu bublinu máš jako dostatečně velikou, že? Mohla by být větší, ale je to už prostě množství lidí, se kterými se dá dobře pracovat. Není to zbytečně velký, takže vlastně furt je to takový jako friendly a myslím si, že takový ty true fans mě furt jako znají dobře a nejsou tam takový právě ty cizí lidi, kteří přijdou a řeknou si, co to je za blbce tady, co nám to tady říká. Takže ten Instagram je pro mě furt jako nejpříjemnější a přetahovat ty lidi mezi těma sociálníma sítěma prostě není úplně jako easy. No. Ty, jestli půjdeš někdy na Hero Hero, tak nás úplně zrujnuješ. Já než musím vymyslet, co těm lidem jako nabídnout, takže, ale no ne, to je jako zatím čas na Hero Hero, si myslím. Je teda nebo fakt, ne? Že my na Hero Hero vlastně jsme tady takhle s Kubou, že je to někdy jako fakt očistit, jako vymýšlet ty témata a nějak dlouhodobě a kontinuálně to prostě jako tvořit ještě ke své práci, k tomu všemu, že jo, podcastům a tak dále, když uděláš jako třeba bonusovou část a tak dále, tak je to kolikrát jako full-timeový job. No ono je to, ty to znáš, protože točíš na YouTube, ale je to když jsi nový YouTube, jako. No. To prostě, protože o ty lidi, o to víc se tam o ně musí starat, protože ti platí, že jo. A pak je otázka, jestli to vyplatí, že jo. Jestli třeba zrovna pro mě není lepší udělat radši jednou za půl roku nebo za tři čtvrtě roku nějaký videokurs, který mu dám fakt jako hodně. Ale udělám ho jako jednorázově a pak už jenom řeším nějaký promo, stejně tak jako presety a nemám jako černý svědomí z toho, že mi tady x lidí platí měsíčně za něco a nedostávají na oplátku jako to co za co si platí. Protože přece jenom jako to jméno si takhle zničíš jednoduše a pak se to blbě jako buduje zpátky. To je pravda, no, že to jméno potom jako může balancovat na nějaké jako hraně a ono se to potom šíří. Jak jsme se bavili, tak ten náš rybníček je prostě malej. Těch tvůrců a fotografů. Přesně. Že se každý známe jako navzájem. Že? Velmi dobře. Třeba s tebou už jsem byl několikrát na pivku. A ty jsi byl u nás ve studiu. Jsem se jak si sednou, tak to funguje. Tak. Jak jsi přišel, jo, to tady znám, to je, kdybych tady byl. To je úplně mimo téma, jo, ale moje snoubenka, ona hrozně zná influencerskou scénu českou a já vůbec, že? A my chodíme do Stromovky tady a vždycky jdem za někým, to je ta. A ona zná úplně všechny a hlavně vždycky jako se bojím, že si ty lidi budou myslet, že je sledujem. Protože jdem třeba že stejnou trasou a teď jdem za nima a Péťa mi furt něco jako říká, no a ona se tak. A teďka a ta se baví s touhle a teď kdyby nás slyšeli ty vole, tak si fakt mysleli, že jsme jak nějaký stalkři, co si je našli a teď za ním bastuješ a my jdeme jenom stejnou cestou na procházku, že jo. Oni na to budou zvyklí. Asi jo, ale že je to jako hrozně zvláštní, přesně když teď dáváš ten svůj život jako ven a lidi tě jako znají, že jo, a teď za tebou vlastně jak jsi to říkal, my jsme začali natáčet a čau, ahoj, a kdo seš? Ahoj. Hele, a zastavují vás lidi v Děčíně? V Praze? Ne, jako stane se to ale jednou za měsíc třeba, nebo něco takového, že nás pozná někdo cizí, ale nebo že jako jsme třeba v restauraci a řekne, já vás sleduju, ale že by nás někdo stalkoval, to ne. Takže nemáte žádnou jako špatnou zkušenost. A ten Děčín je fakt malička, takže tam se skoro, ne, zase skoro všichni znají, ale tak má 50 tisíc obyvatel, jako má 46 tisíc sledujících. To je celý Děčín. Ale a ty 4 tisíce jsou psy a kočky, ne? Takže se vám jako nestává, že byste třeba v Děčíně šli. Právě proto, tím, že je jako malej, tak jste jako celkem v tom Děčíně jako si myslím známý, aspoň teda podle mě. To se mi to spíš stane mimo Děčín. Že se někde potkáme na nějaký třeba fotolokaci, kam prostě jedeš, tak tam někoho potkáš a řeknu ti, jo, jako že mě třeba sleduje nebo něco takového. Tak to je spíš jako víc pravděpodobný než v tom Děčíně. Protože v tom Děčíně přeci jenom jako ty ksichty tak nějak už potom víš, kdo tam chodí po těch ulicích, takže už ti to asi nepřijde divný. A neřešíš to, no, ale jako ty naše čísla jsou furt tak strašně malý, že prostě jako to není jako tak, že by nás někdo poznával. Já si furt jako myslím, že to je fakt jako málo, jako když to jako rozprostřeš, tak to nic jako neznamená. Já si myslím, že to je tak třeba na 200 tisíc, už se dá říkat, že jsi jako známější, ale to prostě furt si myslím, že taky pomíjí. Jako a bude to jednoho dne, 200 tisíc? Teď se to tak zastavilo, že podle mě ne. Kateřina možná, jo, ale ty to roste rychle teďko. No, ale tak to je i díky tobě, že jo, ale
jinak je to strašně těžký teďkon růst na Instagramu a mně přijde, že fakt dostat každý ten follow je fakt brutálně těžký a každý si rozmyslí, jestli vlastně toho člověka chce sledovat. No a já to mám to samý, že jo. Já prostě fakt přemýšlím, jestli se mi to líbí. A třeba i ho začnu sledovat, toho člověka na chviličku, a pak zjistím, že mi to vlastně nic nedává, tak po týdnu už tam má unfollow. No. To mám úplně stejně. No, takže fakt jako... A všichni lidi, co mě začnou takhle srát v tom, že něco, co mě nebaví, tak hnedka jdou pryč. No. A taky vyhráváte 20krát za měsíc iPhone a tak. A Shein jsem furt vyhrával. Shein dneska mi přišel taky. No. Nebo vám srdíčkou nějaký jako 8-9. Jessica 2-3-5-8-9. Ano. Jo, taky to tak máte. Teď jsme to řešili na jednom workshopu, a že jsme i tak nějak se bavili, jako proč se to vlastně děje nebo něco. A proč si myslíte, že tam jsou tyhle ty profily? Já upřímně nevím, ale hrozně mě to sere. Vůbec nevím, proč to tam je. To je kvůli... No hele, tak buď je to... Ty, co mi píšou, hi, honey, how are you? What are you doing? Check out my latest video. Proto umíš tak dobře anglicky, ty to trénuješ, ne? Tak s nima píšou. Ty bych řekl, že budou asi very nice weather today, nějaký skemy třeba zautomatizovaný a pak ty boti prostě jsou boti, co člověk si pak může asi nakupovat, no, když bude... bude chtít. Jo, je to tak? Já si tak jako, myslím, že tam jsou tak jako dva, tři druhy takovejhle, že jedno je taky ty profily, kde mají přesně lákadla na různý videa a vlastně odkazy, když na to klikneš, tak buď ti to ukradne potom profil, že jo, anebo ti to prostě vyčoruje bankovní účet a tak. A potom tyhle ty, jako co občas něco lajknou a vlastně ti dají follow a čekají, tak to jsou taky ty profily, aby to vypadalo, že se ten profil chová jako normální člověk. A ten Instagram ho nesmazal, že? Protože ten Instagram se furt vyvíjí a přesně takový ty ghost followery a ghost účty se snaží jako mazat. Takže takový ty účty bez profilovek, který nedělají žádnou aktivitu, on vlastně mutuje a maže, aby to tam vlastně nebylo vůbec tato, taková ta šedá zóna, aby se s tím nekšeftovalo a proto teď asi programují tyhle ty profily, aby se chovaly jako lidsky a nebyly smazaný a oni mohli dál nabídnout takový buy 5000 real followers. A podobně, no. Tak asi a nemáš informace s tím jako Instagram a Facebook něco jako dělá, protože je to docela jako takový obtěžující. Tohle fakt asi, jako určitě je to taky asi sere, ale jako proti tomu právě se strašně blbě bojuje a proto se občas stane, že třeba i normálnímu člověku smažou profil a on se opak musí nechat obnovit, protože třeba je neaktivní, že jo, a fakt je to jenom takový ten klasický stalker, co to jenom tak jako sjíždí a nic nevytváří a ten Instagram si pak může myslet to a že to je nějaký takovýhle ghost follower a může jako smazat ten profil. To se stalo už párkrát, pár známým. Jako. Takže asi s tím něco dělají, ale nemyslím si, že je reálný to úplně jako podchytit. Jedině, že by potom AI kontrolovalo profilovky, jestli tam jsou kozatý nějaký latinoamerický ženy a ty mazal. Jako, a ty hromadě. Taky existují. Existují? Kde? Kde? Já jsem žádný taky neviděl. Ale a co děláte s těma 20 telefonama, co vyhrajete měsíčně? No, tak prodáváme, viď. A ukro. Říkal, že diverzifikovat příjmy je základ, tak to prostě tam střílí. Ne, my na těch telefonech potom zakládáme ty profily, které vám dávají ten follow. Jo, a ty jasný. Prodáváme dál. A potom si to nasčítáváte na těch svých profilech. No, přesně. Neřešili jste teďka obnovování účtu na Instagramu náhodou? Jako z čeho obnovování? No, když já byl... Ty jsi skočil na špek někomu. Já ne. Ty ne. Jo, Peťa. Moje Peťa. Ano. Ona nějak zazmatkovala v 5 ráno, když stávala na jogu a někdo se asi snažil dostat prostě do účtu, taky chodili ty SMSky, jakože dvoufázový ověřování, jenže jak bylo 5 ráno, tak byla zmatená a začala tam prostě vymýšlet nějaký kokotiny a změnila si heslo a pak tam nedávala to nový heslo, ale to starý a nemohla se tam dostat. A vlastně mě fascinovalo, jaký systém oni teďka už mají, ten Instagram vlastně na obnovování toho účtu, když se nemůže dostat k SMS-kám, k tomu správnému heslu, tak samozřejmě můžeš přes maily, a nebo tam byla možnost, že jenom uploadneš snad 3 nebo 4 selfiečka. Jasně, a pak fotku občanky. Ne, to nebyla fotka občanky, ne. Ale normálně přístup k přednímu fotoaparátu. A takhle se objela ten 3D mapping toho ksichtu a pečko, jo, to seš ty, tak tady máš e-mail a fungovalo to dál. Proto je jako dobrý mít na tom Instagramu občas nějakou fotku sám sebe, že jo? Protože jako spousta fotografů nebo jiných jako profilů, kde vlastně nemáš vůbec vidět ten svůj ksicht, tak jim se to potom strašně blbě hodnotí a už by si se k tomu nikdy nedostal. To jako
je dobrý tam mít občas asi nějaký selfiečko už jenom kvůli tomuhle. A nebo profilovku jako profilovku, kde opravdu vidět tvůj obličej. Což teďka vlastně díky Katce tam máš velmi často. Jo. Vlastně nevím, jestli mi tam poznajte lidi na těch fotkách, který tam dával zrovna Kateřina. Ze spoda, ale... rady. Ale no, a tohle by teoreticky mohlo se vyřešit, až bude ten placený badge, že jo? Že si budeš moct koupit tu fajfku, což si myslím, že docela dává smysl. A pak bys měl mít vlastně podporu v podstatě i nějakou jako lepší než tuhle klasickou. Ale lidi na to dost nadávají, na ty placený. Oni totiž takhle, oni pak už řekli, že to nebudou dělat, protože původně ti to mělo zařizovat lepší reach k těm lidem. Hmm. Otázka je, jestli to furt nebude platit, jenom jo, tak my to tam nedáme. Víš? No, tak to uvidíme. Ale že některý lidi to sere, no, tady ty placený členství na těch free aplikacích. Tak ať se odhlásej. Potom budeš mít třeba stejný množství odběratelů jako my. No. Minus 38 tisíc. A nebo vůbec nikdo. No. Ale jo, tak ono se to furt někam vyvíjí. A teď tak jako bychom řešili, že snad v Evropské unii se řeší jako nějaký dost velký zpřísnění, co se týče vlastně podpory sociálních sítí a toho, co vlastně mají nabízet. A zároveň prej by, když máš sociální síť, která má na 40 milionů uživatelů, tak by se do nějakých určitých složek měl vlastně odtajnit algoritmus. Mm-hmm. A nevím, jako jenom jsem to někde nakoupil a posílám to dál, takže to nemám úplně ověřený, ale říkám, že to člověk, který jako řeší socky hodně a vlastně tohleto. A to si myslím, že bude docela zajímavý, jestli se to jako nějakým způsobem odklepne. To neudělej. Tak jakmile jako někde se jako objeví část algoritmu, tak to 100% se líkne a pak se přijde na to, že jo, jak jako co nabízí a tohleto. Takže to uvidíme. A hlavně to už nevědějí, že jo? Já taky, a tak vždycky říkám na kůze, že podle mě sami nevědí, jako, jak to psali, jako, protože občas tam vymysleli takový boty, no, jako chyby teda. Ne, viděli jako jste boty. Social Dilemma nebo ne? No. Tak tam to je, že ty algoritmy se učí sami, tam jako nikdo do toho myslíš napsal. Myslíš ty paňáčky, to... jak tam jsou v tom vevnitř tom algoritmu? Jakože... ne, nevím, s těma obrazovkama, jak tam byly ty tři týpci, co tam dávali vlastně. Jo, myslím, že to je ono. No. Ten obsah. Tak... Teď nemyslíme tu pohádku Inside. Kluci jsou učenliví teda. No prostě, že ten algoritmus se vlastně učí sám. A teď to je vlastně základ jako AIčka vlastně moderního. Že? Ale já jsem právě k tomu chtěl říct s těm badgeům, že s tím, jak právě jdem dopředu, tak ono to asi bude jediný způsob, jak ověřit svoji jako online totožnost, protože všechny různé deepfakey a AIčka, co tě jako nahraděj. A teď jsem nedávno slyšel o nějakém případu, že bylo vydírání nějaký zbohatlický jako ženský v Americe, jakože mají její dceru a teď ji slyšíš v tom pozadí a ona byla ve škole, že jo, v pohodě. Oni prostě jenom měli AIčkem udělaný hlas té dcery a nepoznal bys to, že tam má intonace stejná, prostě z toho, jak jenom z nějakých jako selfieček, víš, jak namlouvala, tak to stálo takhle, to bude průser ještě. To bude průser. Jak vás pohltily sociální sítě? Občas se já třeba jako, jak je to slovo, nachytám na to, že se jako nedokážu odtrhnout, že mě třeba něco jako pohltí. Jak vy to máte? Že tím, že vás ty sociální sítě de facto jako živí, máte tam nějakou jako stopku, že si dokážete říct? My tomu říkáme saláty. Jakub to tak pojmenoval. No. To je takový to, když jedeš, projíždíš ten Instagram a jedeš od dolů. No. Vždycky už zase salátuješ. Jo. Protože se dělá z hlavy salát, z mozku salát. Jsem prakticky už jako nasraný, že vlastně člověk, a nejen na ně, ale sám třeba na sebe, že fakt jako přesně ti to pohltí, že jo, a děláš prostě z mozku salát. Jako. Opět si řekneš, tyhle, co dělám? Jako, jestli, máte TikTok? Jsem tam zaregistrovaná, ale nic tam nemám. A ani ho nesjíždíte? Ne. Ani ho nemáme instalovaný. Nemáš to instalovaný. Tento má třeba, já teda na ně chodím fakt výjimečně, když si potřebuju zasalátovat hlavu. A, to je totiž hypersalát. Jako. Hypersalát, jako brutální salát. Ten normálně, takhle, když chcete vlastně odejít z té aplikace, tak musíte dvakrát nebo třikrát potvrdit, že z ní chcete odejít. Že vás normálně furt vám tam předhazuje další videa. To mě ne. Ne, tak já tam na Androidu mám. Že normálně, to chci odejít. Android, tam máte tu šipku takovou domů. No. Tak u nás... My jsme trošku jiná komunita, no, ty Androidáci. A normálně to pustí další videa, a normálně tě to zase se snaží jako držet v té sociální síti. Tak pro mě je primární Instagram. Facebook, ten je tam takovej jenom
že ho mám. Jednou jsem se ho založila, tak ho prostě mám a vůbec tam nějak nelezu, jenom třeba na naší stránku Děti na okolí, když chci vědět, proč třeba houkají v Děčíně sirény a podobně, tak to zjistím tam. Tam jsou takový drobný. Ale jinak Facebook už je taková pro mě jako sekta lidí, kde jsou lidi zlí. Všechny komentáře jsou negativní. Ne, neříkám jako u sebe, ale když to vnímám, že tam někdo něco dá, tak na prostě Facebooku? Většinou na Facebooku. A je tam asi i jiná generace lidí, ty starší, kteří asi měli potřebu nebo mají potřebu se teď ke všemu vyjadřovat. A Instagram je pro mě primární nejdůležitější síť asi pro mě teda. A tam salátuješ hodně. A tam salátuju hodně, no ale tak jako... A hledáš tam inspiraci nebo jo, taky, salátuješ? Jo, spoustu fotek si ukládám. Hledání inspirace na Instagramu je hezky zabalený salát, no. Ne. Taky vždycky si někdo... Tak, to je salát v repu. Hele, a co bychom vám našli ve vyhledávaných příspěvcích? Co nejvíce jako čekujete? Latinoamerický kozatý ženský. No, ne, já tam teď mám hodně auta a asi jako cestování, no, jako takový. Já si myslím, že něco podobného a psy. Nejhorší je to, když člověk něco jako hledá a teď vás něco zaujme, ale úplně něco divného. Dám příklad. Prostě ženská tancuje u auta a jenom, já nevím, prostě tam nějak jako tancuje. A teď člověk na to najede a ona se tam svlíkne, že jo, na konci. A teď ti tam najednou začnou vyběhávat hlavně to na tom TikToku. Že ti tam začne vyběhávat vlastně ten content a nemůžeš se ho zbavit, dokud nezačneš koukat úplně třeba na plyšový medvídky nebo tak dále, ale fakt jako třeba půl hodiny. Já to nevím, jak je to na TikToku, ale na Instagramu, když dáš tu lupičku, tak tam vlastně ti to nabízí ano, to, co ano. Jsi posledně jako vyhledával, plus minus. A když na tom podržíš prst, tak můžeš dát, že nemáš zájem, ono ti to zmizí. Takže jako... To je i na Androidech? To nevím. Ne, ty vole, není. Jo, nebo ne? Není, podle mě, protože vy nemáte to, že když na tom podržíš dlouho prst, tak tobě se ta fotka jako otevře. A na iPhoneu ti to nejdřív nabídne takový meníčko. A to na Androidu není. Tak dobře, já už jsem myslel, že... Prodáno je... iPhone. Máme doma 20, kdyby jsme vyhráli. Myslím, že už doma tapetuje, takže už takhle jako rozdává. No oni ty algoritmy fungují trošku jako na jiném principu, že Instagram za prvé je starší a za druhý teď to vlastně řešil v Mike podcast, co tady produkujeme, kde se hodně řeší jako marketing, že Instagram má tendenci tě jako zaškatulkovat do určitý sorty, třeba fotograf. A teď ti to tam jako hází podobné věci, plus to nějak jako bere v potaz, když jsi fotograf, co hrál basketbal, tak občas ti to tam hodí basketbal. Ale TikTok je mnohem učenlivější v tomhle, že ti to vlastně jede podle nálad, že ti to tam hodí, v čem tě má jako zaškatulkovanýho, ale když se jako na chvíli zastavíš třeba na... teď jsem salátoval a jeden z těch salátů bylo, že jsem se zastavil prostě na nějakým reperovi, co teďka vydal jako desku. A poslech jsem si část rozhovoru, říkám, dobrý, jedu dál a mě ho to tam vyhodilo třeba pak 8krát jako znova. Protože to myslí, a to tě zajímalo, kámo, tak počkej, tak tady máš další. Takže je to mnohem rychlejší v tomhle. Tak v tom vidím jako největší rozdíl v těch algoritmech Instagram versus TikTok. Asi jo, a občas to vymyslí jako strašný hovadiny. Zrovna včera, předevčírem, tak tam na mě vyskočila nějaká fitnessačka, která tam... Taky tancovala před autem, ne, že jo? Ne, dělala nějaký stojky nebo něco. A ty se na tom fakt zase. Dělám Kateřina stojky. Mi říká, co tam koukáš a tohle. Říkám, ty tady, a proč tam koukáš na ženský, když ti to nabídlo? Jsem se nějak lajkoval. A teď naštěstí, tyhle nahoře bylo napsáno na základě toho, že jste projevil zájem o nějaký příspěvek někoho, vám doporučujeme tohle, jak tam dělá nějaké doporučení. Říkám, ty mi vůbec nic neříká, jak jsem si rozklik. Co to bylo? A to byl normálně letící pták, jako fotka wildlife právě, nějaký kolibříka, ty vole, a jak mi roztažený ty křídla, tak to asi nabídlo tuhle tu ženskou přece, se roztahovala nohy, no. On je to dost podobný pohyb, že jo? Křídla nebo nohy. Vlastně jak něco roztáhneš, tak ten algoritmus myslí, že to je to samý, jestli jo. A čekuje tě, jo, takhle, na co koukáš? Mě to bylo někde na obědě, no, že jsem se asi zasek na tom a pak jsem mi to ještě ukazoval, že? Nebo? Nemluvíš. No, bylo to tak. Já se tam hledám čáreček a tam vidím ten čas, takže teď, jak bylo v těch debatách prezidentských, teď musím na chvilku mlčet a ty musíš mluvit. Takže já jsem teď za Petra Pavla. Všude. Jste jako málo mluvíte. Dark side a light side. Vidíš, zase angličtinu používám. Jo. Teď se do toho ještě dupnu. Peťan se naučil anglicizmy ode mě, tak to začíná používat. Jo, ale to taky nemají rádi. Jako no, nemají rádi. Já naštěstí úplně nejsem tak zdatný v tomhle tom. My to taky neděláme moc, viď? Já určitě vůbec. Jako, ne, ale normálně v konverzaci. Že třeba moje sestra žije v Praze a ta během cesty do Prahy, ta jich řekla tolik.
Fakt jo. Hmm. A já byl naštvaný na ten nárazník, takže já jsem ji poslouchal. Možná to je i generace. Hlavě, jak to opravíš doma. No, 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 přesně. A kdy si objednám nové a tak. Takže, ale je to fakt tím městem, protože já jsem z Liberce a když jedu zpátky do Liberce, tak lidi tam mluví jinak. Lidi se tam jinak oblíkají, že jo? No taky, protože tam větší zima, tam víc fouká, ale... Když bydlíš na kopci, vy. No. Jak je v Děčíně? Chodí tam lidi oblíkaný? Ne. Nahý. Jo, proto vás máme taky takovou nápadu, chodí jenom na zem. Jako Děčiňáci některý mají styl, no. Ale a co se rozebírá na těch komunitních fórech nebo v těch skupinách v Děčíně? No právě ty sirény třeba. Ty sirény. Ale taky to tam je, že vždycky, když někam přijedou jako policajti nebo hasiči, tak jo, nevíte, jo. Co se děje? No okamžitě, a fotka už tam je prostě od nějaký. Hasičky auto se žebříkem do třetího patra a hned se to řeší, kdo umřel a podobně. A tak to je všude. A to je právě to, jak lidi říkají, že třeba Facebook umřel, tak on neumřel, ale on jako se přesunul nebo přetavil do takového, jak byly, a jestli si to pamatuje, jaký ty bar forum a, mm-hmm. a vlastně trošičku X-chat, že, kde byly místnosti, kam mm-hmm. si přišel a řešil jako konkrétní témata na základě něčeho, tak si myslím, že teďko je Facebook, protože tam těch skupin je fakt hodně, některý jsou i soukromí. Mm-hmm. A jako vlastně se tam dozvíš, co potřebuješ, že já třeba jsem ve skupině nezávislé čínské topení, nebo nezávislé topení z Číny. A tam tyhle tam prostě, když potřebuješ zjistit, jak zapojit bufíka čínskýho, tak tyhle prostě stačí napsat dotaz a hned máš odpověď. To je ještě lepší jak chat GPT, mm-hmm. protože tam jako tam máš ty reální zkušenosti, že jo. A ještě to máš s fotkama, ne, postupu. No jasně. Ale takhle jsem to dělal, no, to je ono. Já jsem třeba ve skupině Facebookový Letenská parta. A tam jsou lidi z Holešovic, z Letní a tak dále. Já teda nejsem z Holešovic, ale když jsem hledal někoho v tom... To je část Prahy, no. Děkuji ti. Děkuji ti. Já to mám podobně s Ritou. My jedeme třeba na Letní a tady někde tančící dům, že jo? No určitě. A tam normálně řešej, že třeba vyfotí auto, že nemá dovřený dveře, za chvilku soused tam napíše, jo děkuju, už jsem se to zavřel, nebo tam teďka nedávno boural Jeep elektronický a hned to tam prostě jako řešili, jak se... A zrovna tam napsal i majitele ty oktávky, co byla úplně zrušená. Jo, on to do nás napravil a tak dále. Takže tam je obrovská komunitní normálně jako sorta lidí, která si takhle jako pomáhá. Jo, to je pravda. Vím, to tam taky funguje. Třeba někdo ztratí legitku, tak... No, ale oni jsou tam tak rychlí, že normálně přijíždí otahovka a už jí fotí. Hele, už vám jede pro nějaký auto, jo. Mm. Takže to je brutál. Takže něco takového se tam prostě řeší. Mm-hmm. Přesně. Jo. A i iPhony a tak. Ty vyhraný. Ty na Facebooku ne, že jo? No, ale že tam rozdáváte. Jo. Jo, takhle, no. To vlastně děláme my, že jo? My vždycky jako uděláme ten příspěvek a tam označujeme ty ostatní, říkáme, vyhrá si iPhone a musíš to prostě sdílet a pak ti ho pošleme. Tam je ten zakopaný pes. No, jo. Já jsem ti stoupil do nějaké otázky, co jsi chtěl zeptat. Já jsem už tak pět zapomněl za tuhle celou konverzaci, ale chtěl jsem právě říct, že Facebook v tomhle jako funguje hodně, no, v těch skupinách specifických a zajímavý je, že pokud vy... Máš ten mikrofon úplně mimo, ale myslím si, že slyšet tak ti kručí břiše. Já mám tak hluboký hlas, že určitě to dávám i tak. Pokud vím, tak jako na tady ty soukromé skupiny nejde úplně jako reklamově cílet, ne? Bude? Ne, já to bych ani asi nedělal, nebo jako proč? No ne, tak ne, kdyby člověk byl jako z marketingu, tak asi je to hrozně dobrý způsob, jak najít fakt jako specifickou sortu lidí, že jo? Ale že přemýšlím nad tím, jako, že dřív Facebook byl, když se podíváte na ty vzpomínky, co jsme tam všichni psali, jo, před 13 lety. O statusech. No právě, jo. Mikuláš Bílek se cítí nadšeně, protože dnes bylo venku slunce. A tam stačí dá jenom, že se cítíš nadšeně a tak se tam posnul, že tak. Lidi se to bylo, já jsem nad tím teď nedávno přemýšlel, to byl takový Twitter. Hmm? Před Twitterem to byl Twitter náš. Že všechno vlastně jakoby vzrostlo z Facebooku. No tak vlastně jo. Všechny ty sociální sítě. No, ale že teď právě hodně to funguje přes ty skupiny a je to jako zajímavý, protože Facebooku by mělo jít hlavně od ty prachy, že? Z té reklamy, co tam do toho lidi... No a tak oni ty lidi, když tam přijdou na ty skupiny, tak jemu to asi může vyhovovat, že? Protože on si tam tu reklamu jako zobrazí někam, buď ti dá někam na bok dolů, nebo prostě stejně ty musí nejdřív ten Facebook otevřít a pak nebude se někam prokliknout na tu skupinu, většinou jdeš rovnou do ní. Takže on si tam asi to views na těch reklamách jakoby nažene. Což si myslím, že by jako mohlo jako fungovat dobře, protože on prostě potřebuje udržet ty uživatele tam. Což si myslím, že jako asi se mu docela daří.
A já jsem teda řekl, že žádnou skupinu nevím, proč bych marketingově řešil, ale sám jsem si vlastně vytvořil pro svůj kurz. A to je vlastně uzavřená skupina, kam se můžou přihlásit lidi, co si koupí ten kurz. Hmm. A tam už potom řešíme, to je vlastně taky moje hero trošičku, protože jsem neměl kam to dávat, potřeboval jsem jako jednoduchý systém, kde lidi můžou komentovat a něco vložit. Mm-hmm. A ta uzavřená skupina mi vlastně také dávala jako smysl, protože jsem si kvůli tomu nechtěl zakládat hero, pak jsem ani nevěděl, jak tam dostat lidi, kteří si něco koupili ode mě, mm-hmm. což by jakoby nešlo. Tak nám funguje Discord, že jo? Vlastně. No. V rámci Hero, co je vlastně... To zase neumím já, to k nám do dětí ještě nedošlo, takže já nevím, co je Discord. Jo, Discord to je něco jako Snapchat. Takový... Něco jako ICQ. Takový fórum, že si tam založíš vlákna a hlavně přes nějaký bot se to tam dá nastavit, že jakmile si přestaneš platit Hero, tak ti to vlastně dá k dispozici pouze jenom ty vlákna, které nejsou uzamčený. To znamená, pro ty předplatící si tam vytvoříš uzamčený vlákna a můžeš vlastně komunikovat na konkrétní jako témata. Takhle vlastně funguje ten Discord. Používá možná u nějakého klienta, že větší firmy používají třeba Slack nebo takovýhle. Znáš to nebo ne? Tak nic, jsem to chtěl říct, že to je jako Slack, dobře, ale to normální lidi. Podívám ale... se na to. Jo, jako určitě je to... Ono to funguje na nějakým podobným principu jako letenská parta, tam někdo něco dá, nebo děčínská komunita. A vlastně tam velmi často se někdo dotazuje s nějakým problémem, s nastavením, nebo že v postprodukci mu něco nejde. Velmi často rychle dostane nějakou jako odpověď, i když my tu komunitu zatím tam jako máme. To bylo docela zajímavý téma, možná na nějaký podcast, jako vybrat si zajímavé skupiny z Facebooku, jako víš, jako nějak to projít, nebo to by možná dalo víc dílů. Jako, hele, já mám výborný. Marketingový bizár třeba je super. Jo, to už jaký profláklý, ale právě takovýhle jako... No, grafický odpad je taky velmi dobrý. Pak jsou ještě nějaký ty, ne, ty řemeslníci. Český... Jo, dělník. Dělník nebo něco. Nešlo by to levnější, tak to bude se na Instagramu, asi možná to bude i na tom. Všichni takovýhle podobný, jo. Jo, tak. Jak byste se vy dva poznali? Kde byl ten moment? Jsme k tomu došli pro pohodině k týhle otázce. Ale jo, kde jsme docela oddalovali. Došlo na ní. Jakub měl půjčený auto. Jaký? Amaroka. A zase ty auta. Takže přes auto. Přes auto. A přes focení. Napsal mi, jestli bych s ním nešla fotit to auto. A že si představuje fotku, jo, holku s kloboukem. Ještě včera jsme se o tom bavili. Včera... Já bys mě vysmál, že jsem si vzala sebou ten klobouk, že tom se po mně chtěl. To si nepamatuju. No. My jdeme přes ženy, když zveme do podcastu a ty jdeš přes auta, to je šikovný. No. No, takže měla jsi ten klobouk nebo ne? No vzala jsem si ho. Vzala a fotil tě v něm. No nebo fotil ne? mě v něm. No. Jsi se focení úplně nevyšlo tak, jak jsme chtěli, nebo jak jsme plánovali, no. Ale něco z toho vyšlo. Nicméně my jsme se napsali ještě předtím, že jo? A to je no, ale psali jsme si fakt jenom... Fotografické věci, no. Protože to bylo, když já jsem se vrátil do Děčína a zjistil jsem, že v Děčíně je šikovná fotografka Kateřina, tak jsme si jenom vyměnili jako pár zpráv, vlastně takhle to bylo. A to je tak pár let zpátky, jako. Tři. Já třeba vím, že jste se potkali už na maturitním plesu. Co jste no. To jsme zjistili tak. Když jste, jsem prohlížela svoje staré fotky z maturáku, tak jsem si všimla toho podpisu tam jako Fisher Olympus. Ty mě teď dá vidíš jako frče, jaký ty vodoznaky, že jo? Já jsem ještě teď byl ambasador jako Olympusu a na všechny ty fotky jsem dával jako podpis, že to je OMDčkem a ještě jako odkaz na svoje stránky. Byl takový velký vodoznak, ty fakt jako, nebo takový logo to prostě. To osudová to... normálně jako zpráva, ten vodoznak. Ale to je hodně dávno. To, je... to jsme se ani nepostřehli vůbec. Ne, si to nepamatuju. To byl... Asi to bude tím, že to byl maturák. No, já jsem fotil asi 4 maturáky a to byl možná i poslední. Takže... Neplánuješ, jo? Ne, úplně ne. Není to úplně a nechal bys tam ten watermark, když tak? Jo, jo. No tak to já jsem vidět, to neukradl ty fotky, že jo? Právě. Než to zaplatěj, ty. Až by tam bylo Sony, ne? No. Sony, odkazy všechny. A... Takže klobouk zafungoval a potom jste na tom začali pracovat. Ne, pak jsme se tak 2 roky neviděli, podle mě. No, tak. To až vlastně jako potom, ale tak jako věděli jsme o sobě, protože jsme se napsali něco a loni se to tak nějak semlelo, že jsme pak mohli jít vlastně oficiálně spolu někam na kafe a pak to tak jako dopadlo. No. Říkám to správně. Mm-hmm. A ty říkáš, že předtím fotila, ještě než jsi potkala? Taky, fotila. A jak moc tě posunul hrozně za ten rok? Neskutečně. Vlastně, jako v dobrém slova smyslu, nebo? Jo. A musíš to říkat, nebo? A musíš to...
Ještě zapracujeme na tom výrazu, až to budeš přesně. Nemáš tady ten vodost, tak. Je razítko na čele. Vlastně, kdyby nebylo Jakuba, tak vlastně nesedím ani tady. A nejsem tam, kde jsem. Takový hezký příklad. Kuba je ten druhý, já jsem zval vlastně tebe, ty jsi řekl, že jdeme ještě Já jsem byl trošku naštvaný, že tam co ti dělají, píše nějaký chlap, že jo. Nějaký studio tady. Takový hezký příklad třeba s těma presetama. Já mám milion presetů v počítači, zase přeháním, ale je jich dost. A Jakub říká, tak je prostě videj, udělej si webovky a udělej ty presety. A já jo, už já nevím, jako, jak to udělat a co, když si to nikdo nekoupí. A to, a Jakub říká, no, a co se stane, když si to nikdo nekoupí? A nic, no, tak vidíš, tak to udělej. Jo, takže on mi dává takový, vzhledem k tomu, že už je na té volné noze, na volné noze, tak mi dává takový, jako, postrkuje mě a vlastně mě vede touhle cestou, takže... Takže tak. Jaká byla vůbec reakce, když jsme tě psali vlastně v rámci toho podcastu? Co na to, Kuba? To říkal. Co ti píšou jako nějaký chlapy? Protože píšou mě. Pak jsem ještě zjistil, že vlastně spolupracujete s konkurenčním obchodem, co spolupracuju já, že jo? Tak jsem říkal, no, tak tam vůbec nejdu. Jsem bál, že tak bude muset pomovat. Ne, ale takhle se u toho smál. Jo? Nedostal jsem vodoznak najednou, jako třeba na to. Byl s tím teda OK, jo? Jako ze začátku, a mě se jako celkově nechtělo moc do podcastu teď chodit, že... Napsat do Prahy. Do Prahy, to se mi nechce nikdy, ale spíš jako, jak jsem říkal, no, já potom, když jsem se slyšel zpětně v těch jiných podcastech, tak jsem sám na sebe byl trošku jako naštvaný, co všechno jsem řekl a jak jsem to řekl. A vlastně jsem se bál, co z toho vznikne, což se bojím i teď, takže uvidíme. No to nesmíš poslouchat. Nesmíš to poslouchat, vy se taky jasně neposloucháte, proto vlastně děláte one take. No. Ano, ano. Byste měli ještě my to vypustíme, my vůbec nevíme, co to tam je. I ten sestřih nedává. Ale internet nese hodně, že jo. A hlavně to zmizí za chvilku. Tak. Se k tomu už nikdo nevrátí. Zvlášť toho YouTube. Prostě si dostal do zprávy datum a čas, jo. Kdy máš být, že jo, a nemusel jsi to potom prostě jako řešit. Přesně tak. Tak vlastně zařídila to. Tak to bylo, no. A přijal by si pozvání, kdybychom napsali přímo tobě? Asi jo, tak jako záleží na téma, když bys mi ukecal na nějaký zajímavý téma, tak jako rád to. To zase, hele, co si budeme povídat, je to promo pro mě i pro vás, že jo, takže proto to děláme asi a nemůžeme být zalezlý v jeskyni u sebe a doufat, že nás si někdo všimne. A kdo teda největší strach měl z toho podcastu, ty? Určitě já. Já strach neměl, jako ve výsledku jako takovej, ale taky bys měla víc mluvit, si myslím. my jsme jí nabízeli víno, jestli nechce být jako povolnější. A ona, že to jako, nebude mít pod kontrolou potom. Nemáme. To ještě ale máme tady docela starou kolu, která už by mohla trochu kopat. Jako. Tam už bude trošku rumu, ne? Nějakého jako alkoholu. Ale něco tam určitě z toho dostaneš už. Takže to nebylo tak hrozný, ne? Ne. Už to je skoro za tebou, už můžu začít mluvit. No, já se rozkecám za chvíli. Probrali jsme témata, který jsme nechtěli ani probírat. Ono se to je vždycky jak stočí, co? Jakože úplně někam jinam, než jako se plánuje. No, se říká, že vždycky rozhovory se končí, když se začne člověk bavit o hovnech a podobně. No, jsme ještě nezačali. To jsme začali, bo se o hovnech bavíme celou dobu. Já nevím, na jakém jsme času, že teď máš jediný časomír. My točíš čtvrtý mikrofon jako výjimečně zapojujeme, protože přes nějaký záhadným způsobem prostě ten systém nejde zapojit čtvrtý mikrofon. No, prostě takže... jakmile zapojím čtvrtý, tak mi to komplet spadne. A nevím proč. Tak proto teď to teďka... se tam jako technicky nevím, jestli to diváky bude bavit, ale nemáte takový ten mixážní pult potom už. Protože já jsem to sám řešil jako u sebe, jestli si nám koupit takový to, víš co, jak ti do toho jde to audio a tak. Tak chtějí odpovědět podle mě. To je takový jakoby ožahavý téma. Už vidím ten dok tamhle, takže OK. Ožahavý téma, ale měli jsme tendenci. Ale my tím, že jsme najednou jako přišli tady tím mikrofonům, že jsme je měli, tak jsme využili toho, že vůbec máme a zjistili jsme, že jsou na USB-Cčko a musíme se přizpůsobit prozatím. Přesně to děláme jako od radosti, že jo. Hele, já to dělám taky jako strašně punkově všechno, proto vždycky rád takhle koukám, co kdo kde má a až bych se jako přiučil, protože
asi teď vlastně jsem i zjistil, že se nerad jako učím moc novým věcem, jako některým, že to máš fakt jako zajetý, jak ty jsi mi tady řekl, že nějaký Slack nebo Snack nebo něco takového. Tak vůbec nevím, že to existuje, Discord taky nepoužívám a asi možná se začnu cítit trošku staře, že jako tohleto jde mimo mě a že furt jedu jako maily asi a taky ty klasické věci, ale to ono, asi občas není špatný se podívat jako za hranice té naší jeskyně. Doslova. Ještě mě napadá otázka, co plánujete společně? To je dost široký. Můžeme třeba biznisově to dát. Já nevím, jestli to jako můžeme ještě jako říct. Tak schválně, tak to zkus. Já nevím, jestli. No tak na tom jsme se nedomluvili. Jestli ne biznisově, tak soukromně. Ne, biznisově, asi ještě nebudu říkat úplně název, ale chtěli jsme udělat, nebo já, mě vždycky bavilo i něco jako vyrábět, něco fyzického, takže jsme přemýšleli nad nějakým merchem, oblečením, nevím, kam se to vyvine potom dál. Je teda pravda, že jsme si říkali, že do konce ledna zkusíme něco jako to, aby jako příštího roku. ale už máme to logo aspoň, že potřebujeme jako... O to ajíčka. Ne, to pak naštěstí dělal kamarád, že za tomu děkujeme moc. A slíbil jsem mu mikinu, že ji pak udělám, až uděláme a chudák na ní si možná čeká někde na poště. Jmenuje se Čet. Takže tohle tak nějak jako vymýšlíme, chceme to dát trošku dokupy, že zároveň jako chceme mít nějaké jako dobré oblečení a zase nás začíná trošičku štvát si kupovat nějaké značky a pak to není úplně vončo, tak jsme do toho textilního průmyslu trošku chtěli nakouknout, tak uvidíme, co z toho vznikne. Ale blbý je, že se nám na to furt namotává něco jako jiného, že se to úplně nestíhá, no. Takže to bylo jako biznisově, já už jsem to asi říkal ve svých videích, ano, že něco, něco takového plánujeme. Potom jako ta zpráva toho Instagramu, ale tam ve výsledku máme skoro plno, protože teďkon se mi ozvali 2-3 lidi a já třeba více jak 4 profily bych takhle nechtěl dělat, protože to opravdu jako jedeme hrozně, nebo ne hrozně, ale hodně jako na tu individualitu a chceme to mít pod kontrolou a více jak prostě 4 profily s tím, že třeba Kateřina by měla 2 a já 2, jako, nebo spíš možná ona 3 a já 1. Nebo možná 4-0, ne? A já na to budu jenom dohlížet, tak to asi jako nepůjde a nechci to dělat právě stylem, jako to dělají agentury, a co mi prostě přijde jako špatně. Samozřejmě záleží na tom, jakou značku si pod sebe vezmeš, nebo co to je za firmu a tak, ale chtěl bych to prostě dělat trošku jako jinak. A pokud to půjde, když mě osloví prostě nějaká značka, která vysloveně bude potřeba agenturní zprávu Instagramu, tak jim řeknu, že to dělat jako nechcem. A ani to jako neumíme v podstatě. Takže... A ta zpráva by spočívala i jako vytváření kontentu. Ideálně právě. A no. I vymýšlení textu a tak dále. Takže Sakum Prásk vlastně. Sakum Prásk a spíš jako se to snažíme třeba i nastavit, že jako vytvoříme třeba nějakou šablonu, jak oni by to mohli dělat. Pak je, dejme tomu, že bychom to dělali čtvrt roku, půl roku. A když ten klient bude šikovný, tak potom už si to může rozjet sám a pomáhá to jako nakopnout, že jako to u nás jsme nikdy moc jako neviděli a byly na to docela dobré reakce i vlastně na to, co teď už děláme, tak to nám dávalo smysl a je to vlastně projekt, na kterém můžeme pracovat společně, protože jinak se nám to moc jako nepotkává, že jo, jako svatby spolu fotit asi nebudeme a spolupráce možná, který jako by se daly spojit s výletováním, tak to už máme, to jde. Ale tohle si myslím, že je takový jako založit si takovou malou firmičku, budovat to, tak prostě to mi dává smysl. Už tě někdy Kačí oslovil někdo na spolupráci v rámci Instagramu mimo Kubu? Mm-hmm. Jo? Co chtěli? Co chtěli? To jaký zajímá. No jaký kluci už. Já jsem si to blíž. Ne. Takže no byly to různý firmy. Tyjo, já jsem byla docela překvapena, že... Mi píšou poměrně dost často na spolupráci, přestože mám 5,5 tisíce sledujících, není to nějak extra moc, ale píšou mi docela často. A nevím, jestli jste si všimli mě na profilu, že tam třeba něco skočilo, nebo jestli to dělám tak jako neviditelně. Já jsem si to nevšiml. Ne. No, psali mi. Teďkon ani asi nejsem schopná... A není to třeba, že se chtějí dostat k tomu Kubovi? Nebo? Ty jo, nevím, jako... Necítíš, že by tohle to zrovna asi úplně jako ne, no. Že lidi jsou jako vyčuraný, že jo, některých. Jako třeba ale... chtějí někam pozvat jako na podcast a tady. Ne, tohle si myslím, že asi ne. Nemyslím si. Nemyslíš si? Ne, jako no, to je spíš o tom, že jako třeba 5 000 followerů a vejš, respektive spíš třeba klidně 3,
tak už je to zajímavý pro ty firmy, protože to jsou jakoby mikroinfluenceři, což jako není nadávka nebo něco takového, ale jsou to přesně takový ty fajn lidi, kteří mají kolem sebe už publikum, jo, který říct, jako reaguje a nejsou tak drahý, že jako ty větší. No, ta komunita je taková, že sice je malá, ale je hrozně aktivní. Jo, že kolikrát mě překvapí, kolik mám slednutí na storíčkách nebo kolik zpráv mi přijde na to třeba, co to, odkud mám tu bundu, i když ji tam dávám prostě furt po každý. Nebo jaký furt obrázek máš v tom kafi, že? Jo, no to mají lvy. To mají rádi. Jako coffee painting. No, no jako by to ono to s tím nemá nic společného. Ale no, ale fakt jako mám aktivní to publikum tam, takže. Hele, a vy jak se pohybujete, jako už máme přes hodinu, ale mě to furt jako zajímá. Jak se pohybujete v těch spoluprácích? Už po vás někdo chtěl, když vám nabízeli spolupráci, že chtěli zjistit, jak moc aktivní vaše vlastně jako základna lidí je, nebo prostě zajímaly jenom ty čísla, že máte 45 tisíc. Na to se mě nikdy nikdo neptal. Nikdo neptal. To aktivitu jako úplně zajímají čísla, ale samozřejmě ne čísla ty, co vidějí, že mají 45 tisíc sledujících a to, ale tak buď ta agentura je šikovná a dokáže si to sama zjistit, což vlastně zjistíš podle počtu lajků, komentářů, jaký tam máš zhruba jako dosahy a jestli ten profil je zdravý. Samozřejmě, když bys měl 50 tisíc sledujících a budeš mít 50 lajků pod fotkou a dva komentáře, tak zjistíš, že to asi jako tam je něco špatně. Takže už asi i na základě jako toho si ta agentura udělá nějaký první nějaký průzkum. A občas někdo chce jako vidět třeba zhruba, a i když dopředu to nikdy nechtěli, spíš potom zpětně, když to jako reportujou klientovi, tak chtějí vidět na těch storíčkách, že jo, kde ty někoho označíš, jaký tam byly dosahy a jak to jako zafungovalo. Což je jako blbý, protože samozřejmě ten Instagram, vždycky když tam vidí, jako, že to je spolupráce, nebo že tam označuješ nějaký jako komerční profil, tak většinou katne ty dosahy na půlku, no, ale oni asi na to už jsou jako zvyklí. A to jsem rád chtěl říct, že obráceně Kateřina i se svýma 5000 právě, jak je malý profil, tak ten Instagram tyhle ty profily ještě jako docela pušuje. Že je pro ní o něco snaží dosáhnout víc reakcí a lepší dosahy, nebo ne lepší, ale je relativně vysoký procentuálně na ten počet sledujících, co ona má, oproti třeba mě, anebo já ještě, když potom koukám na nějaký větší profily, tak tam je to ještě horší. To vždycky beru jako takovou hru, že se dostává do těch vyšších levelů a je to tam obtížnější a obtížnější. Hard mode. A stalo se vám někdy, že ty firmy nebo ty, co s váma vlastně navázali tu spolupráci, že po poslání těch jako výsledků a čísel byly nějakým způsobem jako třeba zklamaný a ta spolupráce potom se ukončila? Že třeba očekávali, že to bude jako daleko silnější? Tyjo, to se mi ještě asi nestalo. Nestalo. Asi většinou spíš byly pozitivní reakce a spíš to potom znamenalo nějaké prohloubení v té spolupráci a tak. Ale já vlastně to i Kateřinu se snažím na to víst, aby nebrala jako taky ty jednorázovky. Takový ty, jakože jí přijde jedna bunda a teď jí jakoby dá, že je lepší se spojit s tou značkou a chvilku jakoby v ní bejt a dělat spíš dlouhodobý spolupráce, než takový ty krátkodobý, což jako ne vždycky samozřejmě jde, ale když je tam možnost, aby jako z toho vznikl nějaký hlubší vztah, tak je to za mě jako lepší. A pak jako ty čísla vlastně jdou i trošku stranou, že to je o nějaký imidži. Což i my vlastně, že jo, spíš preferujeme dlouhodobější spolupráce, než takové. No, tak my odmítáme furt někoho. Furt někdo píše, ty vole. furt někdo. Máš ještě nějakou otázku? Já bych jich měl hodně, ale ale my nepospícháme, takže myslím si, že se ještě můžeme povídat, jestli chcete teda. No, můžeme se jako klidně překlopit do ty bonusové části. Tak která máme do bonusové, to bylo tak takové do bonusové. Ale musíme vám dát minimálně jednu poslední. No? Jednu poslední, co dáváme všem. A teď se ukáže, jestli jste někdy sledovali náš podcast. Až do konce. Já si ne, to se přiznám. To se taky přiznávám. To je dobré, se přiznávají všichni. Tady. Ano, všichni se přiznávají. Kdybyste si měli, každý za sebe, jo. Kdybyste si měli vybrat jednu myšlenku, nějaký jako moto, jednu větu, co byste vylepili tady v Praze na billboard, aby kolem toho jezdilo co nejvíc lidí a viděli to každý den. Co by tam bylo? Miluji Děčín. Děčín je boží, to je slogan jejich. Ne, to ne, asi. No, povídej. To byla rychlejší, já jsem viděl. No, mě to jako hned naskočilo, jo, ale tak to pojď. Je spíš jen takovej. Ne, to nemůžu říct. No, to můžeš. Můžeš cokoliv. Brno, pičo. Hmm.
Praze. Vy jste neřekli, co má být cílem toho billboardu, možná. Jako. Ale cokoliv, jako může to být nějaký moto, čeho se třeba v životě držíš, nebo... Toho se nedržím. Já mám kateřat, když je blbě, tak říká Brno pičo. Co bys tam jakoby jako dal? Moje moto většinou, když se něco stane, tak já říkám, že všechno zlí k něčemu dobrý, takže to je asi takový, co mě tak nějak jako pronásleduje. A snažím se z toho vždycky něco vzít. No. Tak a ono je taky jako obecný moto a dá se to nakroutit na různý jako, příležitosti, takže to vychází asi mě, ale na billboard bych to asi nedával. No. Ok, ale tak tam bych, se... Já bych to tam dal. Já bych to tam taky dal. Jo. I to Brno. Všichni budou veselější, že jo, potom. No. Ano, bych tam dal ten tvůj a potom to Brno pičo. Všechno zlí k něčemu dobrý Brno pičo. To by dávalo větší smysl. To je hrůz, dává smysl. Dobrý, a pak jak jsi to vlastně napsal, i to Brno pičo. Ano. Tak. Vždycky, ale všude říkám na závěr něco z prostýho. I v tvojich videích, všiml jsi. Já tě tam moc nezvu, takže... Proto jsi udělal tu boudu, že jo, na závěr. A 7 klíče kilometrů. Klíče jsem jí nedal. Takže... A vždycky vezmeš všechny auta a kola. Aspoň víš, že máš třeba, nevím, půl hodiny, než dojde, že? No. Tak jo, tak dáme bonus? Jo, ale samozřejmě nejdřív poděkujem hostům, že vůbec jako dorazili. Já jsem jenom chtěl vidět, jestli máš My ještě vždycky na závěr děláme takovou challenge pro lidi, co to dokoukáš nakonec. A tím, jak jste se zmínili o salátu, tak by ti z vás, co to dokoukáte až sem, tak byste mohli pod video dát hashtag salátuju. Salátuju. Co je na to? Salát všem. Salát všem, salátuju. Cokoliv. Že mi teďka třeba, to nás vlastně naučil Kuba. Máme, co je za počítačem, zkušený youtuber, že zapojovat své fanoušky do konverzace je důležité. Má pravdu. Tak mě by ještě zajímalo, na čem salátujou to lidi. Nejvíc. Dobře. Hmm. Tak ještě na... Takže hashtag salátuju na a dopsat to tam. Dobrý. To je dobrý. Ještě zkušenější youtuber. Kubo, jako hele, asi tě vyměníme. Máš se co učit. Moc krát vám děkujeme oběma, že jste dojeli, že jste vážili tu cestu až z dalekého severu. Já děkuji, že jste pozvali Kateřinu. A že jsi sem dovedl, že jsi opravil auto i po cestě. Bylo to fajn, my jsme se na vás opravdu těšili tím, že vás sledujeme na sociálních sítích a je úplně jedno, jak, koho dlouho. A ne, že bychom tě sledovali jen kvůli Kubovi nebo opačně. Ty párovky prostě máme rádi. Takže moc krát děkujeme, bylo to příjemné. I žiješ, ale krev z tebe jako nestříká, takže to je v pohodě. Takže podcast je hrozný. A my se teda teďka vrhneme do bonusové části. Takže my děkujeme i všem, co to dokoukali až sem. Ty, co nekoukali, jenom poslouchali, tak děkujeme za poslech. A zanechte přízeň, zvoneček. Co máme říkat na závěr? Ahoj. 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 Kde tu motivaci berete v té tvorbě? A vím, že za ty peníze si potom můžu koupit jiné věci, které mě baví a užívat si jako života na volné noze. Když jsem byl jako sám a šel jsem i na tu volnou nohu a začal jsem víc cestovat a podobně, tak mi vlastně chyběla jako druhá polovička. Že Katka patří do business plánu. Katka patří do motivace. Jsem si říkal, že 35 chci do důchodu, tak to jsem už nestih. Tak jsem to posunul na 40. Odpověděla jsem na otázku. Jo, že to děláš kvůli penízom. No. Umělci tvořili svá nejlepší díla ohladu vždycky. A završil to slovem kunda. Spolupracovat třeba s Emirátama, tak to by bylo jako super. No. V dnešní době kort jako na Instagramu, kdo tě nebo kolik lidí tě sleduje, vlastně není tak důležitý, protože konečně díky Reels, tak jsi schopný udělat video, který bude milion. Já bych určitě doporučil neřešit tu techniku a fakt se zaměřit na ten obsah a na to tvoření jako takový. Taky bych možná doporučil jako méně sledovat ostatní. My jaký děkujeme. Díky. A taky držíme palce teda. Hero a tak. Zvoneček, paleček. Ale už to neopakuji, ale už mi to přijde jako moc.